Přetížené dětské pohotovosti, hodiny čekání i občasné konflikty vyvolané neukázněnými rodiči. Čekárny nemocničních pohotovostí praskají ve švech i během vánočních svátků. A zoufalí lékaři prosí pediatry, aby jim pomohli a nezavírali své ordinace. Plná čekárna, kašel ozývající se z každého koutu. Takové sváteční dopoledne si asi nikdo nepředstavoval. Zoufalí jsou z toho nejen lékaři, ale i rodiče marodících ratolestí, kteří se musí obrnět trpělivostí. Na své ošetření musí malí pacienti s rodiči čekat i několik hodin. Denně ošetříme na pohotovostních ambulancích i přes 300 dětí. Za prosinec letošního roku ošetříme 3000 pacientů, což pro představu ve srovnání s léty před epidemií COVID-19 je 25 až 45% nárůst. Malá má od pátku přes 39 horečky a v pusince se jí udělaly nějaký boláky, takže uvidíme, co z toho bude a no, počítáme tak ty 2-3 hodinky, že si tady počkáme. Molly pořád vrací a pořád teď čekáme mezi nemocnými lidmi, takže nic moc. Tady jsme už 2 hodiny a holčička má velkou teplotu už 4 dny a má rumy a má silný kašel. Ne každý rodič ale zvládl dlouhé čekání s takovým nadhledem. Už několikrát tady musela zasahovat i policie a rozlícený doprovod pacientů ukáznit. Nemocnice žádá rodiče i děti, aby při návštěvě pohotovosti poctivě nosili respirátor, tak aby si z nemocnice neodnesli ještě další onemocnění. Obrátila se také s prosbou na pediatry, aby v době epidemie nezavírali své ambulance a snížili tak současný tlak na pohotovost. Spoléhám na kolegialitu kolegů z ordinací praktických lékařů, že s péčí vypomohou i mezi svátky, ať už ve svých ordinacích nebo na lékařské pohotovostní službě. Přestože je v Jihomoravském kraji 207 registrovaných dětských lékařů, kteří se mají podle vyhlášky podílet na odsloužení pohotovosti, je tuto povinnost, která není nějak vymahatelná, ochotno plnit pouhých 6% z nich. Hedvika Kropáčková, CNN Prima News. A přímo z přeplněných pohotovostí míří stovky lidí do lékáren, kde se potkávají s těmi, kteří u lékaře ani nebyli a jdou si jen pro léky na chřipku, nachlazení nebo zánět průdušek. A znovu desítky minut čekání a dlouhé fronty. Během svátků je totiž zavřená i většina lékáren a tak jsou ty, co mají otevřeno, v obležení. Sem do lékárny v areálu Thomayerovy nemocnice přijdou podle lékárníků denně stovky lidí. A ani dnešek není výjimkou. Nejčastěji lidé kupují prášky na bolest, chřipku nebo na chlazení. Dcera má téměř zánět ucha, tak máme kapičky do ucha. Mám dítě, je mu 12 let, tak jsem vzal mu, protože má ucpaný nos. Jsme nemocní celá rodina, ale holka má angínu. Do fronty před lékárnou se lidé stavěli už před jejím otevřením a čekali další dlouhé minuty. A jak dlouho jste čekala ve frontě? Já nevím. 8 minut. Asi 20 minut. Asi 10 minut. A další lékárna, tentokrát na Praze 2. I tady lidé čekali v několika metrové frontě na svoje léky. Pro děti, imunoglukan. Jdete si pro nějaký prášky, nevím, nebo za chlazení, nebo... Prostě jenom ibuprofen. A lékárny vzali lidé útokem i v jiných městech. Tady v Hradci Králové jsme projeli několik lékáren. Otevřená byla pouze tato nemocniční pohotovostní lékárna. Jak sami vidíte, ve frontě tady stojí desítky lidí. Fronta se dnes tvořila i před non-stop lékárnou v Brně, kde odpoledne stála venku asi 20 lidí. Zánět hltanu a průdušek. Pro nějaký cínek, pro přítelkyně, ona trochu onemocněla, takže zkusím se něco dohledat, jestli bude. Pro jediná lékárna otevřena v Brně. O frontách před lékárnami ví i prezident České lékárnické komory. Od kolegů vím, že je v této době pacientů vzhledem k epidemii akutních respiračních onemocnění skutečně hodně. Aleš Krebs zároveň dodává, že organizace pohotovostních služeb třeba v době svátků je v rukou krajů a zdravotních pojišťoven. Pro zlepšení situace je potřeba, aby byly vzájemně provázané a především dostatečně financované. Krajské štáby a Monika Beránková, CNN Prima News.